Malá mořská víla, Sněhová královna nebo třeba Princezna na hrášku. To jsou jen některé z pohádek slavného dánského spisovatele Hanse Christiana Andersena, kterého si v Česku připomínáme v rámci takzvané Noci s Andersenem. A tu již tradičně uspořádalo i Národní divadlo Moravskoslezské ve spolupráci s Ateliérem pro děti a mládež. Tak dnes tady pořádáme Noc Andersenem, je to již třetí ročník a pořádá se to ke dni dětské knihy, která se koná 2. dubna, kdy se narodil Hans Christian Andersen. Na 20 dětí ve věku od 6 do 11 let čekal velmi atraktivní program v prostorách celého divadla Antonína Dvořáka. Akce byla pro všechny zúčastněné zdarma. Zájem byl po předchozích úspěšných enormní. V letošním roce máme pro děti připravené takové noční dobrodružství s ošklivým káčátkem, což je téma vlastně celého programu, který jsme si připravili. Takže děti čeká různé aktivity, různé hry v různých prostorách v zákulisí divadla, kde se většinou běžný divák nedostane, což je baletní sál, na kterém se momentálně nacházíme, nebo je to zkušebna, je to i malý baletní sál, dostaneme se i na jeviště. A v každých prostorech jsou připravené aktivity, kde se budeme snažit ošklivému káčátku trošinku zpříjemnit ten jeho osud ošklivého káčátka, aby nebylo tak smutné a aby bylo v tom světě spokojené a šťastné a budeme se mu snažit najít kamarády. A těch mělo káčátko nakonec opravdu hodně. Tady se nám představili jen někteří z nich. Jsem Emma, je mi 11 let a moje nejoblíbenější pohádka je Řachanda. Já jsem Julie a je mi 7 let a moje nejoblíbenější pohádka je Bob a Bobek. Všechny děti si noc velmi užili a již nyní se včetně samotných organizátorek těší na další noc strávenou v prostorách divadla. Pro televizi Fabex Tomáš Vojkůvka.